V Dobroslavicích jsou seniori velmi aktivní a pokud zdraví dovolí, rádi se společně scházejí nebo pořádají zajímavé akce a aktivity. V Dobroslavicích dneska slavíme Den seniorů mezinárodní. Máme tady asi 30 penzistů, důchodců. Jednou z nich bylo pravidelné setkání u příležitosti oslavy právě občanů vyššího věku. Podzim nám přináší nějaké ta onemocnění. Každopádně v obci máme 200 seniorů, někteří se scházejí v klubu seniorů, někteří se scházejí v univerzitě třetího věku, která tady také funguje. Takže máme to u příležitosti Mezinárodního dne seniorů, který je 1. října. Posunuli jsme to, když byl volný termín, až na teďko na listopad. Po sezení u prostřených stolů zpestřil zajímavý hudební program, interpretující známé skladby v pojetí hudebního tria, které přijelo z jihomoravské metropole. Bude tady vystoupení trio violončelistů, jsou z Brna, jmenují se Osamělé palačinky. Představil se i mistr mluveného slova. Večerem bude provádět ještě moderátor Jakub Horák, takže bude to i takový povídkový večer. Když jsem o tom po 20 letech přestal mluvit a začal proto konečně něco dělat, dostal jsem možnost podílet se na natáčení nejrůznějších pořadů a filmů. Abych řekl pravdu, tak jsem si vždycky myslel, že se v televizi na mě čeká. Nečekal. A taky jsem si myslel, že když už tedy nedostanu hned na poprvé hlavní roli. Jako na správné návštěvě nechybělo chutné pohoštění. Máme tady občerstvení, teplé jídlo, takže důchodci se tady dobře nají, máme tady potom nějaké koláčky, občerstvení, víno, takže se určitě budou bavit. Hlavním cílem setkání byly společně strávené chvíle se svými přáteli. Zaližařivší si ližař potkala ližaře nezaližařivšího si i pravila ližař zaližařivší si ližaři nezaližařivšímu si. Kdybys, ližaři nezaližařivší si byl si býval zaližařivšího, byl byste byl ližaři nezaližařivšího si, ližař zaližařivší si. Všem se na Je hezké vlastně, že se tady důchodci scházejí, že tady drží pospolu, máme tady vlastně i klub seniorů. Klub seniorů tady funguje 20 let, jezdíme na zájezdy, máme tady přednášky, zdravotní, masáže si domlouváme. Jsem ráda, že seniori se scházejí a že se doplňují zase vlastně o další, už teďko mladší, než ti, kteří začínali před 20 lety, ti se nám bohužel už ztrácejí. Seniorům popřeju hlavně pevné zdraví, štěstí, ať se scházejí, ať si užívají toho života. Z Dobroslavic, Radana Doležilová. Hlistříkem! Na to vše jsem byl režisérovi připraven okamžitě nabídnout. Mou úlohou však bylo dělat křoví. A to mě rozhodlo.